nejradšíš. Já bych tě chtěl velmi rád nalákat na malý výklad na lásku, který je tu v akci do 20. srpna. Jestli chceš vědět, co nového se bude dít ve věcech lásky, čím si ještě v lásce škodíš a jaký je vlastně tvůj vztah k sobě, kde teď leží pravda ve vztahu a jestli je možné dosáhnout lásky, pak tenhle výklad může být pro tebe. Karty ti prozradí, kde chceš mít v lásce navrch, co tě od druhého vzdaluje, jak se můžeš přiblížit k naplňujícímu vztahu, jak si na tom se sebeláskou konkrétně a co ten druhý, co k němu můžeš vědět a mnohem víc, tak tento výklad je ten pravý. Vhled do věcí lásky pomocí karet Tarot Pana Rohlíčka a špalíčků. Budu se těšit. Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Crystal Ball, u věžby z křišťálové koule. Já si tady budu chvíli opečovávat tu svoji popraskanou křišťálovou kouli a uvidíme, jestli se mi tady dneska něco zobrazí, jestli tady bude nějaké poselství pro mé odběratele. Je zajímavé, že ten vhled, který se mi tady otevírá, mě táhne hodně do hloubky té křišťálové koule. A čím víc se nořím do hloubky, tím víc mi vyvstává území České republiky. Jako místo, které je ohraničené svými horami. To, co dá se mi tady rozkrývá, je pak vysoká věž. Věž, která je nějakým symbolem. Nechodí mi ale žádná konkrétní věž, abych pravdu řekl. Chodíme, že je tady důležitost nějakého dělení. Asi zřejmě Čechy, Morava, Slezsko. A zajímavé je, že to, co první se mi tady zobrazuje, je ten obelisk v Brně, který můžu chápat jako věž. Nevím, jak se mu říká, ale vím, že proslul tím, že má falický tvar. Asi se kolem něj budou dít nějaké věci. Ta věž v Čechách mi přijde spíš tvarem jako nějaká brána. Ale abych pravdu řekl, taky se nevyznám v kamenných branách, ku příkladu v Praze. Vůbec ani mě teď nenapadá žádný název, ale možná, že někdo z vás už si to spojil.
A co se týká Slezska, tam nemám vůbec žádné ponětí o nějaké věži, ale podíváme se, jak je charakterizovaná tato věž. Jako květ mi chodí. Buď má nějaký motiv květu, anebo tvar nějakého květu. V každém případě tato tři místa jako by byla nějakou momentální vibrací. Že mi chodí, že vlastně přes tyto věže se vytváří jakési kopule světla. Můžete si to představit, jako kdyby ta věž byla pomyslným držátkem nějakého deštníku, který se kolem rozprostírá a vytváří nějakou ochranu pro to dané místo. Takže to můžeme brát jako energetické deštníky. Ale proč je to tak důležité vědět? No, vidím tady někoho s čepicí, s kšiltovkou, jak se dívá do lupy. Ale myslím si, že to je symbolický výjev, to, že se dívá do lupy. On se dívá do té brány. On se dívá do nějaké jiné dimenze. A je tam velký klid v tom. Dál se tady zobrazuje motýl jako symbol nějaké transformace. Možná, že někdo z vás prochází transformačním procesem a potřebuje jenom nějak nasměřovat, pak třeba přijdou ty informace vhod. Vidím tady určitou bouři. Pomalu mi to připadá jak nějaká elektrostatická bouře, která se žene, ale vnímám to zase jako nějaký příměr k tomu, co se bude dít. Dokážu si představit, že pod tímhle s tím v uvozovkách nastavením člověkem bude probíhat mravenčení a bude mít pocit, že mu probíjí kůže. Asi se bude dít něco v duchovních proudech. A možná ta místa to mají nějakým způsobem reflektovat. Ale teď je úplně... Teď mi přijde, že to, jak se díval do té lupy, tak vlastně bylo jediné místo, kudy se dá prostoupit do nějaké jiné dimenze. Vyloženě Michal chodí jak najednou skutečně jak nějaký 3D prostor, do kterého mohu vstoupit a mohu projít do nějaké jiné dimenze. Úplně mi to evokuje tak prázdno, úplné prázdno, do kterého vstupuji, do nějakého prázdného prostoru. To je docela mystický. Takže se zdá, že se budou teď otevírat nějaké energetické brány. Dobrá. Asi se má zvýšit zase vědomí a chodí mi teď pod tímhle poselstvím, že vlastně každý, kdo projde tím energetickým deštníkem, projde nějakým přeladěním. Dojde k té bouři, která bude příznakem toho přeladění. Takže si všímejte, pokud bydlíte poblíž nebo budete mít cestu do těch míst, co se bude energeticky dít. A co se změní potom, jakmile vstoupíte a poté opustíte to pole těch energií. Tak jo, já myslím, že takhle to nechám. Bylo to velmi zvláštní poselství, vůbec jsem ho nečekal. No a já se budu těšit příště. Ahoj.
Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.